Zdravím diváky pořadu Světem módy, který můžete pravidelně jednou týdně sledovat na www.světemmody.cz, plussizemodelky.cz a youtube.com. I přesto, že je stále zima, začneme trošku netradičně. Už víte, jaké plavky si pořídíte na léto? Plus size modelka Tess Holliday nafotila koncem roku 2017 kampaň nadměrných velikostí plavek řady Line Alpine Butterfly pro rok 2018. Miluji plavky, které jsou nejen roztomilé, ale také funkční, uvedla při rozhovoru pro magazín People Style. Tess Holliday je americká modelka s výškou 165 cm a váhou 118 kg. Na svém těle má několik tetování a piercingů. Výrobce plavek chápe, že ne všechny ženy mají zájem o dvoudílné plavky. V jednodílných plavkách také žena může vypadat sexy, a to v mnoha variantách a provedeních. Modní značka plavek vyhovuje všem ženám, které mají velikost L až 5XXL. Za nafocení plus size velikostí plavek čelí modelka neustálé kritice. Ignoruji to, co o mě říkají. Nemá to vliv na můj život ani na to, jakým člověkem doopravdy jsem, uvedla modelka. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit při dalším pokračování pořadu Světem módy. Světem módy.